Pokyn z věže rozočích směrem na místo startu už přišel, to znamená, že teď si bude Petr Hochman řadit jezdce podle čísel. Ta čísla se losovala minulý týden na zámku Karlova Koruna v Chlumci nad Cidlinou. V domově Francesca Kinského dal Borgo. Jož předci byli u založení Velké Pardubické. A včera se právě na tomhle zámku konal Parforzní hon, což je takový předchůdce tohoto dostihu. Furt rovně, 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 krokem rovně, otočte se, start! A bylo odstartováno na první dobrou. Player je tam mezi prvními také Stuk a Logie & Whistle i Jet Fighter. Živý plot číslo 1. 31 překážek, teď už jenom 30. Marek Stromský tam trošku vzadu pozdržel Stára. Podle té předem domluvené taktiky, živý plot s příkopem. Zaváhal tam lehce Royal Gino, zdálo se mi, že ten jeho dopad nebyl čistý, ale Adam Čmiel to zvládnul v jeho sedle. Malá voda, Stuk je první. Kaiserwalzer zepředu, jak jinak, s Jaroslavem Miškou, Player, Logie & Whistle, také Mr. Spex, docela aktivní v úvodu. A pak vzadu se zatím toulají Star, Lombardžiny a Argano. Velký Taxis. Překážka, která vždycky vzbudí velký respekt. Jen jednou za rok si mohou koně vychutnat tohle loňský vítěz Mr. Spex s amatérem Malincem. Ale před ním mu tam udělal kličku Stuk a on na to doplatil a nejen on. Také tam spadl Zataro a myslím, že i Kaiserwalzer. No, tak teď Stuk s Benoitem Klodikem tam nadělal paseku obrovskou. Kaiserwalzer zůstal v sedle, tak to nebyl Kaiserwalzer, jiný tmavý dres, ale budeme si postupně rozmotávat tu tajinku Taxisu. Jediné, co je jasné, že tam Stuk zbrzdil celý ten balík a v dostihu zbývá opravdu polovina účastníků. Logie & Whistle je tam Imphal, je tam Kaiserwalzer, je tam Jet Fighter, Sakamiro, je tam i Talent, Santa Clara, Lombardžini, Star. A tady se šestkou Dilcardo Sivola a myslím, že tam není Argano. Není tam Alfa Mail, není tam určitě Stuk a určitě ne Mr. Spex, který vlastně jel za Klodikem. Tady je Adam Čmiel, ten upadl z Royal Gina a leží tam i Martin Liška. Teď volní kodě do toho, tak Taxis letos pořádně zacvičil velkou pardubickou. Hodně, hodně. A kdo vlastně byl v té stopě za Stukem, tak ten to odskákal. Pak už to šlo řadou jako domeček z karet. A to je právě to štěstí, o kterém jezdci, trenéři, majitelé hovoří před každým ročníkem. Potřebujete mít štěstí, potřebujete být na správném místě. A to byli ti, kteří teď pokračují v dostihu, ale ještě pozor na ty volné koně, kteří to tam mohou zabrzdit. Logie & Whistle, Kaiserwalzer, Sakamiro, zkušení jezdci. Faltejsek, Miška. A teď znovu překřížení dráhy. To je další kolizní situace. 5, 7, 10 koní pokračuje, zdá se mi. 10 koní z 18. Tady je Logie & Whistle a Kaiserwalzer. Za nimi Sakamiro, Imphal. Je tam také Jet Fighter. Jeden ze dvou Irů. Talent, Santa Clara, Lombardžini, Dilcardo Sivola a poslední Star. Jsme na náměstí, točný bod a Ondřej Velkovi se tam zase plete volný kůň, teď málem odváží pryč Jaroslava Mišku, to je peklo, co se děje, ale Miška si s tím poradil, samozřejmě musel obsat ten velký oblouk, protože ten volný kůň ho vyvezl jinam. Prodloužený Taxis. Není tam ani Player s Marcelem Novákem, kromě Argána. Není tam ani Godfrey s Danielem Vyhnálkem. A pozor, zdálo se mi, že Imphal neskočil čistě a je to tak. Byl to Imphal a Lidovik Soliňák. Imphal končí a teď už je to opravdu polovina. 9 koní z 18 pokračuje ve Velké Pardubické a to máme za sebou jenom 13 překážek. Soliňák po druhé v krátké době na zemi. Děkuje zdravotnici za její oporu po tom pádu, ale je v pořádku.
živém plotu to stále tahá Logan Whistle s Ondřejem Velkem. Možná nechtěli, možná byli domluveni s Josefem Váňou, že bude lepší, když bude Logan Whistle déle schovaný, jenže když se ten dostih vyvine tak, jak se vyvinul teď, tak to prostě nejde jinak. Kaiser Walzer druhý, favorit Sakamiro, má skvělý průběh, je tam na třetí pozici, za ním je tam talent, potom Santa Clara, Dilkart de Sivola, Lombardini, Jet Fighter a Star tradičně pozadu, ale to ještě nemusí znamenat konec naději. Star má úžasnou koncovku, drop přímo před tribunami, Logan Whistle a Kaiser Walzer. Ten volný kůň se 16, to je právě Imphal, který ještě pokračuje společně s ostatními na kamenné zdi. Už je Kaiser Walzer první. Takže Jaroslav Miška dostává svému jménu a jede to velmi aktivně. Ale nemusí být ke škodě věci, rychle skočil Haďák a teď mám pocit, že dokonce má touhu nějakým způsobem prchnout svým soupeřům, že se mu to možná zdá pomalé. Sakamiro s Faltejským se tam hlídají, také talent se složilem, Santa Clara s Kratochvílem, Star ze Stromský, velká voda. No, je taky proskočil Kaiser Walzer, Dilkard z Sivola tam nechal zadní nohy. Jet Fighter už toho začíná mít dost a jeho irský jockey O'Keefe ho hodně pomízí. A podívejte se na ten nástup Kaiser Walzera tady na malém Taxisu. Chce to roztrhat Jaroslav Miška, chce překvapit soupeře. Ten jeho kurz, sázkový kurz byl velmi vysoký. Patřil spíš do skupiny outsiderů, ale teď nastupuje, což se může hodit Logan Whistlovi. Má se na chvilku za koho schovat. Na velkých zahrádkách všechno v pořádku. Sakamiro třetí, talent čtvrtý, Santa Clara pátá. Star přeskočil vysoko ten suchý příkop, trošku mu to bere síly, které mu mohou v závěru chybět. Blíží se finální fáze letošního ročníku Velké Pardubické. Po stýplčej skoku to bude živý plot u hangáru a pak velký anglický skok, kde se občas láme chléb do stihu. Jet Fighter, jediný z Irů, ještě v dostihu, ale už zaostává. Už nepromluví do toho konečného výsledku s největší pravděpodobností. Zatáčka na levou ruku, živý plot u hangáru, Kaiser Walzer asi o dvě délky před Logan Whistlem, Sakamiro třetí, talent čtvrtý, Santa Clara pátá. Teď se to na chvilku sklidnilo. Náběh na velký Angličák musí být rychlý, to je těžká překážka. Ale zvládají všichni, Santa Clara tam trošku klopítla Kratochvílovi a ztratila kontakt. Suchý příkop. A velký Havlův skok, Kaiser Walzer, Logan Whistle, talent Sakamiro Lombardini. Je tam Star s Markem Stromským, není daleko. Kůň s mimořádným finišem. Tak co Havlův skok? Ještě už musel pobízet, Sakamiro si tam trošku klinknul hlavou a na zemi je Jan Kratochvíl. Santa Clara se možná dostane do cíle, ale bez svého jezdce. Právě první slovenský Kaiser Walzer, druhý talent, třetí Sakamiro u bariéry Logan Whistle. Zvenčí už se tam chystá k nástupu Star s Markem Stromským. Čeká nás zřejmě velký souboj téhle pětice, kterou tam ještě uzavírá Logan Whistle, ale tomu docházejí síly, tam ještě Lombardini. Podívejte se, jak blízko je Star se Stromským. Kaiser Walzer, Star, talent a Sakamiro. Tahle čtyřka si to rozdá o vítězství. Nic není rozhodnuto, ale Star s Markem Stromským jde na první místo. To by byl příběh pro Marka Stromského jako hrom. Závěrečná překážka, jockeyové hledají prostor.
Sakamiro tam podběhl vnitřní stopou a jde kupředu. Sakamiro, star a talent, tak to je souboj téhle trojice. Vypadá to, že Sakamiro to má nejlépe rozehrané a že Marek Stromský bojuje jen o druhé místo. Sakamiro s Janem Faltejskem vyhraje Velkou Pardubickou. Sakamiro je vítěz, talent je druhý, třetí je star.